Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, k belském rodinném a komunitním centru při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s páterem Filipem. Dobrý den. Dobrý večer. Vy jste osoba, která je ve Kbelích známa prostřednictvím kostela, který je ve Kbelích přímo u radnice. Jak dlouho v něm jste? Od roku 2017. A ve Kbelích jste se vyskytl jak? No, díky františkánům. My máme centrum u Panny Marie Sněžný, v centru Prahy tedy. Většinou lidi znají františkánskou zahradu, ale když se řekne kostel Panny Marie Sněžné, tak nevědí, kde je. Takže tam máme sídlo a už za totality sem bratři jezdívali jako do této farnosti a byli tady tedy nějak tak jako přítomní. Pak po totalitě víceméně jsem začal jezdit se starat o tuto farnost. To byla ještě taková stará chalupa tam. No a ani si nepamatuju, kdy, ale prostě se zde postavil nový kostel, který už v dnešní době pomaličku nestačí. Vy jste říkal františkánská zahrada a říkal jste kostel Panny Marie Sněžné. Ano, a to je ale, ten má zajímavý příběh, jestli se nepletu. To mělo být velká záležitost Karla IV., který to chtěl pravda. Zpracovat do neskutečné podoby. Neskutečné, tohle je jenom třetina, ano. Třetina kostela, mělo to jít až k silnici. To je velmi významný kostel. Kbely jsou takové malé, regionální. A jak se to vlastně stane, že františkáni dojdou k tomu, že obhospodařují i tyhle ty malé kostely? Já si myslím, že historie je taková velmi hezká, protože se to vztahuje k Mariánskému sloupu na Staromáku. Protože iniciativa jednoho z bratří bylo jakoby nahradit těch 12 hvězd Panny Marie, které má kolem hlavy, kostelíky po okraji Prahy. Takže Kbelský kostel je jeden z těch jedna ta hvězdička, tedy z té svatozáře Panny Marie. Vy máte na sobě specifický oděv. Jak se k takovému oděvu člověk dopracuje? Musí chtít vstoupit do kláštera a žít tam. Jak se jmenuje takový oděv? Je to řeholní roucho a říkáme mu hábit. A provaz je cingulum, není to šňůra na prádlo. Ale vy na tom provaze máte nějaký uzlíky? Uzlíky nám připomínají, že jsme složili sliby chudoby, čistoty a poslušnosti na celý život, tedy někteří. A jak se to stane, že člověk k takovému rozhodnutí vstoupit do kláštera vlastně dojde? Kolik máme času? Vychází to z rodiny? Z rodiny naštěstí, jako můžu říct, že vychází víra. Víra a takový osobní vztah k Pánu Bohu, k Ježíši Kristu. A člověk je rád v jeho blízkosti. Takže jako kluk jsem chodíval rád do kostela a vlastně jsem hledal cestu, jak se k němu přiblížit, protože on nám to někdy nedělá moc jednoduchý. No a takový to přátelství a taková ta touha se v totalitě nedala naplnit. Já jsem neměl moc možností. Jsem se učil v Čelakovicích, v Tosu, truhlářem. Pak jsem dělal v Karbu v Benátkách jako truhláře roka půl, pak přišla teda revoluce a já jsem najednou potkal jednoho františkána, který dával někde nějaké přednášky a on o tom mluvil tak zapalujícím způsobem, že jsem najednou cítil, že to je ono to, co vlastně pro svůj život potřebuju. To není jako být na tom nebo na onom místě, ale že opravdu ta duše potřebuje taky něčím sytit. A tohle bylo pro mě úplně takový jako povzbuzující. To mi bylo ještě 18, 19, jo. Takže potom nebylo už tak těžký víceméně přijít za ním a požádat ho vlastně o nějakou radu,
jako jak člověk by mohl jít nějakou takovou cestou a jak to skončilo, tak to vidíte sami. A to, co popisujete, je úzce spojeno se smyslem života. Kde vy vidíte váš smysl života? Tak touto otázkou si procházíme asi všichni. Já mám tedy tu milost, jestli můžu, že mám ten dar víry, že tedy mám možnost trošku víc asi proniknout do nějakých těch duchovních jako věcí a můžu vlastně volit. A když člověk se nechá jenom tím materiálním, tím, jakoby, jak se řekne, třeba požitkovým způsobem, který sám o sobě nemusí být špatný, ale pokud tomu dá člověk jenom ten důraz a nesytí tu svoji duši, tedy vztah, což je vztah lásky, že s někým žiju, prožívám přátelství, že k někomu můžu být otevřený a ten člověk mě přijímá a obráceně to potřebujeme všichni, potom toužíme všichni, ale protože se to tady na zemi zas až tak nenaplňuje, tak člověk hledá dál. A to, jak můžeme číst tedy evangelium o životě Pána Ježíše, tak si myslím, že najednou začne dávat člověku daleko větší smysl. A pak i ty věci tady, ty pozemské, ty radosti může prožívat opravdu daleko spontánnějíc a radostnějíc. Protože z toho vyplývá, že člověk je vděčný Pánu Bohu za ty možnosti, které má. A vy zas na druhou stranu té víře dáváte svůj život. Vy jste farářem a máte i další funkce v rámci církevní hierarchie. Jaké jsou ty vaše funkce? Vyjde, tak základně jsem administrátor tedy u Panny Marie Sněžné, tedy v centru Prahy. Pak jsem současně byl jmenovaný administrátorem, to je jako farář, takže to není nic složitýho. Tedy administrátorem tady ve Kbelích. A od září mám teďko ještě na starost náš františkánský klášter v Hájku, což je na druhou stranu Prahy, u Červeného újezda, Rudná, prostě letadla buď nad náma přistávají, nebo vzlítají. A je to taková ta cesta, co jde tady do Staré Boleslavy, ty kapličky, tak od Strahova jdou zase kapličky právě k nám do Hájku. Je to nejstarší loreta v Čechách. Takže víceméně tohle jsou moje úkoly a hierarchii nějak jako zvlášť neřeším. Já jsem se vás chtěl zeptat na kbelské kapličky a jak se vám líbí. No tak já, když jsem jezdíval do Prahy, tak autobus jezdíval většinou přes Kbely, takže jsem viděl ty kapličky, jak jsou tak hezky rozestavěný a vlastně jsem viděl jenom, jak chátrají. A v tento okamžik, kdy se tady ve Kbelích opravdu najednou začnou obnovovat, což člověk ani nepředpokládal, tak z toho mám velkou radost. A byl bych rád, kdyby to bylo opravdu součástí taky, že z toho budou mít radost ty ostatní. No. Máte pocit, že víra táhne? To taky záleží o tom, jak to prezentujeme jako křesťani. Protože pokud budeme víru používat jen jako bič, musíš dělat tohle, nesmíš dělat tamto, a používáme Pána Boha jako policajta, aby jsme si lidi uspořádali podle svých představ, tak to asi moc přitahovat nebude. Ale tento svět nabízí teď víc než dost spíš těch negativních rovin. A lidi hledají odpovědi, ty existenční odpovědi, a myslím si, že je dost lidí, kteří se zamýšlí nad existencí Boha. A pak to je to o tom, jestli jim nabídnem nebo poskytnem takovýto přijetí jako křesťané, když náhodou půjdou kolem kostela, protože je mnoho věřících, kteří do kostela nechodí. Ale jak jim dát svědectví o tom, že to stojí za to, to už je potom na tom našem svědectví života. No. Jestli se nepletu, tak vy máte v kbelském kostele sbor. Jak ano. Se ten sbor jmenuje a čím se zabývá? No, tady sbor skutečně je. Jsou to velmi dobří muzikanti a jmenuje se Cantabundus. A
mají široký repertoár, ale při té mši tak samozřejmě zpívají, co tam patří, ale pak mají různé koncerty a na začátku roku budou mít koncert i u nás u Panny Marie Sněžný, také novoroční vždycky. V rámci kbelského kostela jsou i nějaké charitativní akce? Zapojujeme se do Tříkrálové sbírky a v té Tříkrálové sbírce, o které asi už je povědomí docela široké, tak se snažíme potom pomáhat především neratovické charitě. Dneska je 23. Zítra je Štědrý den. Jaké akce připravujete na Vánoce? Tady ve Kbelích bude ve 4 hodiny a v 10 hodin. Mše svatá, co počítám já, tak u nás u Panny Marie Sněžné, tam mám takovou hezkou aktivitu, že na tu mši svatou ve 4 hodiny, pokud to jde, tak máme živý jezulátko a potom tam přijdou za tmy andílci, kdy děti si oblečou něco bílého a s lampičkama přichází a obestoupí tu panu Marii s Josefem a jezulátkem a to je tak jako hodně dojemná záležitost. A pak jsem ještě už po několikáté vyzván, abych měl bohoslužbu slova na Václaváku v 10 hodin. Poprvé, když jsem tam šel, tak jsem nevěděl, co si mám myslet, louklo mi srdce úplně. A tam bylo ještě tehdy spoustu cizinců. Nejméně lidí pochopitelně bylo loňské Vánoce, protože žádní turisti tady nebyli. Tak tam bylo asi 10 lidí, ale přesto ta atmosféra stojí za to. Co pro vás znamená slovo advent? Očekávání. Advenio, ať přijde, že jo? Příchod pána. Je to samozřejmě velmi důležité období, kdyby člověk měl využít ten čas k přípravě na Vánoce, nejenom v úklidu, ale i v tom se zastavit, což si myslím, že úplně nejde. Ale bylo by to hezký a jestli se to někomu daří, tak je to fakt moc dobře. Je to i o tom, že před Vánocema chodí daleko víc lidí třeba ke svátosti smíření, ke zpovědi, aby očistili to svoje srdce a byli i v tomhletom připraveni. A je to opravdu to očekávání, ale když to vezmete, to čekání je hrozně hezký. Sice náročný, protože člověk už by chtěl, aby něco bylo, ale bez toho očekávání a těšení se na něco si potom ty věci člověk vůbec neprožije. Je něco, co byste dnes ve vánočním období chtěl vzkázat lidem, ať ve Kbelích, tak na celém světě? Já si myslím, že pro mě je důležitý, a to bych také přál každému, aby mohl prožívat skutečně hodně hluboce mezilidské vztahy, aby člověk došel pochopení, přijetí od těch druhých a taky sám, aby dokázal ty druhé přijmout. Tak, jak nás vede i evangelium, abychom si dokázali vzájemně odpustit, nevyčítali si pořád jenom řadu za sebou jedoucích furt do kolečka omílaných nějakých zranění, ale dokázali je zmuchlat a jakoby hodit do ohně, spálit je a začít znova. Já vám děkuju za tyhle slova. Děkuju otci Filipovi a vám děkuju ještě jednou, že jste se dívali. Mějte se krásně a třeba někdy na viděnou.